Strouhám si křen. Přijela jsem z práce. Měla jsem noční. Jo? A musím se najíst. A musím taky bouchnout flašku, aby jsme si přátelé připili. Když jsme to po půlnoci nestihli. Já měla 11,5 hodinovou šichtu. Jo? Počkejte, já to dostrouhám. Tak. Dobrý. Hajte se, co tady máme. A teď? Jelikož už je to taková tradice, musíme si připít. Připít na nový rok 2019. Aby jsme se zase všichni dobře vítali. Jo? A to nejenom na YouTube, na který velice rádi zcela určitě koukáte. A mě to těší. Jo? Výborně. Tak, šichta byla super, hele. Jako byl klid celkem. 99 jsem měl. Tak, přátelé, na vaše zdraví, aby se vám všechno v novém roce splnilo, jo, co se přeje všechno, štěstíčko, zdravíčko, no, a hlavně koukejte na YouTube, no, na Jirku Bruky. Čeká nás zcela určitě spoustu nových dobrodružství a já vám je nebudu prozrazovat, protože dřív, než se nadějete, tak je poznáte sami. Tak, já musím ochutnat ten ovárek. Počkej. Hele. Výborný. Takže, já vám teď řeknu svůj dnešní program, jo. Dneska 1.1.2019. Teď se s váma ťuknu, jenom takhle málo, a jdu spát, protože 18.50 jdu znova do služby. Takže já budu slavit kdy? Možná 7. ledna. No? Užívejte si nový rok. Užívejte si tuhletu sváteční pohodu. A na vaše zdraví. Duchrně. Čau. Jarko Broky. Ah, super.